kundě. Já čumím ty na to Spotify, že to hraje dál a vůbec tady co mám dělat, vůbec jde došlo, že to prostě můžu stopnout. Já, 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 já. Skurvený Lost Ark prostě, do píči. Přistal jsem si v jedenáct a stejně už tam byla fronta. Jsem úplně v kundě, ty vole, spím jak normální čurák, ty vole, zejtra v 8 hodin mám ještě zubní hygienu. Ty můžu rovnou vysrat na to spaní kompletně. Čau lidi, jak se máte? <laughs> v Vidělasi pozdě. Dneska nebude RP, pause champ. No dneska není co dělat v RPčku, no, protože yeah. Artix. Já nevím, mě přijde, že ten Artix se mě snaží prostě Prásný vymrdat. Jogurte Florian, děkuji ti za dva měsíce. Mně přijde, že ten Artix se mě prostě snaží z těch zápasů vyštípat, já tomu nerozumím. On prostě nechce, abych tam vůbec fajtil. Mně přijde, že vždycky se do toho musím vtírat, dneska má zase nějaký zápasy a prostě jsem mu na, napsal a on prostě, že, že hlavní show je v sobotu nebo co. Ale přitom ti, co prohráli, tak fightí dneska, tak já tomu nerozumím. Uh... Drogy jsou možná lepší, musíš tak v 9. To v devět. Já nevím, co bude v devět. Vím, že v devět ty gurvole skončí svýbý tak akorát, tak bych jim mohl zavolat, že jí dám vejplatu, ale to je tak jediná věc, co mě napadá. Duka, ty já děkuji ti zarísám. Vítej zpět, vítej zpět. Dobrý no, teď jsem ti chtěl říct, že už máš jenom jedno Lko v tom Niku, ale. Hm? Ok lidi, moment, já si zajdu tady do Strongholdu a pustím si tam uh, věc. Já v front 2061 to čekám ještě dvě hodiny. Počkej, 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 ty, ty se slognul ve, ve, tři hodiny. Ne, ty se slognul v pět odpoledne a čekáš dvě hodiny a máš jenom 2000 tisíce. To mi nějak nevychází, ty vole, já jsem logoval v 11 a měl jsem 5 hodin. Teda 5000. Jakože si ještě počkáš 2 hodiny, ne? Dobrý den. Dobrý den, Dobrý ty kokot. To Jirko, ty jsi to normálně předehnal snad. Ty jsi to snad předehnal. Kde, kde najdu ten... Tu délku sabu největší? To se zposlal, 94 měsíců, to, to chci vidět tu stovku, no. Já tenhle rok taky budu streamovat 10 let už, čete. Tak doufám, že se nám to pěkně srovná k periody, Jirko. Skoro jo, no. Uh, hleda, že by si vynechal 3 měsíce. Uh, tak, moment, já si dám. Jinak, Jirko, kdyby, jestli hraješ Lost Ark a uh, na tom Zinnervailu, tak bych tě rád přidal tady do tohohle chatu. Ale no, tady společný chat. A jak tam rád přidal všechny moje kamarády, ať máme. Ať aspoň se nějak můžeme bavit. Nebo můžu udělat ještě jeden zvlášť, abychom tam byli jenom my hezky soukromně. Uh, hej, če, to já jsem Dobrý dneska úplně vymlatý. Já se omlouváme dneska... Cože? Management. Viděli jste, že si můžete oblíkat ty lidi, se kterými randíte, já tomu prostě nerozumím, si ty lidi, který můžete balit, tak mají víc skinu, než vole, vy můžete mít na svůj vlastní postavičku. Jak si ten Stronghold takhle rychle vylevlil, jo? co? Tak já, já nevím, já furt co můžu, tak prostě tam dávám něco. Takže asi tak, no, jako furt se snažím dávat nějaký research, furt se snažím... Proč mě to nejde? Já jsem úplně zmatený. Management. Trade merchant info. Progress info. Jo, tady. Uh, Prosíte, dispatch. Special mise. Hype train přijíždí. Kde se tu vzal Uhu. hype train? Kaskade, děkuji za Twitch Prime. Ty taky hraješ Gunnerku? Jo, jo, mám jako Alta. Pošlu tady na raid, protože za alta ty raidy fakt jako nestíhám, nedávám. Mělo by to být prakticky zadarmíko, tak. Já zpátky na mýho... Zpátky na mýho maina. Uh, je nejlepší jako jo, no, taky mě asi baví nejvíc. Tak dobře, hele, vrneme se na dnešní novinky čete, čete, četíku, dneska je voleden, takže... Já to tam nedal o těch hokejstech. Moši bo... Oh. Nevím, proč zrovna 8, to je takový zajímavý číslo, ne, že bych si stěžoval. <laughs> Musím je pořád hodně. Ale děkuji moc, Moši bo, už 130 137 předplatných, děkuji za ty dary. Děkuji. Děkuji, snažím se více prezentovat svůj vděk, protože poslední dobou, jak je to tady uspěchaný, tak uh, chci využít tohle krásného dne, že dneska máme čas. Po dlouhý době necítím potřebu být na RPčku tolik. A... Nemám pocit, že někam spěchám. A... Já si to webku nikdy nedám správně. Um... Děkuju, děkuju. Máme skoro level 2 hype trainu hotové díky Mošibovi. Asi dneska zbalil 8 báb. Pěkný. Pěkný. Za to, že jsi začal v 18.52. Počkej, takže když příště začnu v 18.00, tak jich dostanu 60 těch sabů. Okay, tak jo, dobře, děkuji. <laughs> děkuji za motivačku, močí bo. Uh, dobře, jdeme začít, jo. Pokimane. Main. Tenhle obličej vydělává víc peněz, než ty kdy uvidíš ve svém životě. Weird Flex, but okay. Nevím, jestli to je reakce na něco, nebo tak nějak. Vím, že tady tohle se posílá všude možně. Jak vypadá Pokimane bez uh, make-upu. Uh, jo, no asi asi ty jako roustí zpátky, no, ale... Nevím, ne nepřijde mi to jako dobrý take. Nepřijde mi to vůbec jako dobrý take, přijde mi to prostě arrogantní. Prostě Pokimane, no. Tak, uh, Řidič BMW... Dneska měla začít válka. Podle Amíku. Žádná invaze, ale furt není. Ja, ja, Počká, musím... Já si musím nastavit ten ať... ty vole v pozadí se neozývá. Tak. Furt Jo. Co je? Co je? Zemři! A jo, já jsem to ani neměl nastavený, že že zvuk v pozadí actually vypadá víc sympaticky než nalíčená, ale projevuje se tak arrogantně, že mě to absolutně nezajímá. Asi tak. Máte ještě místo v guildě Lost Ark? Jo, jo. Určitě v jedný ze svých 100 guild určitě místo máme. Díku. Budeš hrát 5M? Nevím. Netuším. Možná tam nakouknu. Vítám vás, pozdaj s Možná tam nakouknu. Podle toho, jestli tam něco bude, ale vzhledem k tomu, že se dneska nic neděje, tak bych možná využil toho, že se nic neděje a prostě nic nehrotil. Hele, uvidíme, jestli kartel něco bude chtít udělat, tak možná se zapojím. Ale jinak bych dneska asi se věnoval tomu Lost Arku, protože zítra uh, bude, budeme koukat na Horizon Forbidden West. A potom vlastně mají tanečníce zkoušku, takže GTA RP je nevyhnutelné. Takže dneska bych se věnoval trošku tomu Lost Arku, protože od té doby, co to vyšlo, tak jsem pořád stream neudělal. Dáš na tu 24 hodinovku, no. Nechci, aby si lidi říkali, že tu hru jenom milkuju pro fame a tak. Opravdu to s ní myslím vážně, baví mě to, i moje přítelkyně to hraje. Moje přítelkyně to hraje více jak já, ty vole. Jako... Myška, na tady tomhletom ujíždí jak na kokainu. Já se, já koukám na ní, jak prostě hraje ten Genshin, jak se tam snaží splnit každý achievement a prostě kouknu se na tady tenhle collection book, na ten adventures book, jak prostě sbíráš tady visty, tady sbíráš main questy, tady sbíráš dungeony, tady sbíráš world bosse, tady máš různý unikátní mobky a věděl jsem, že ju to chytne jak svině a ona už teďka farmí luteru jak blázen. A prostě to chce kolektnout úplně všechno. Úplně všechno. To je ta Lost Ark Armory, tam uvidíte moji postavu. moje se Adventure to jsou jak kokain. Opravdu. Shihage, opravdu. Já jsem se do toho ještě neto, no. Já jsem si akorát udělal sní těch 40... 47, no, 40% abych měl toho Mounta, co měl Flygun. Jak se jmenuje Guild v Lost Ark? to Klub. Jo. Dobře. A, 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 Co je tohleto? Uh, počkej, já si jenom srovnám tady věci z toho Ruska. Víceméně... Víceméně, nebo prostě já to nebudu hrotit. OK. Herec z rychle a zběsile, Tyrese Gibson. Zděl emotivní video o tom, že maminka umřela na covid. Co jsi tomu říct, no. Sad. Very sad. Upřímnou soustrast Iris Gibsone. Rest in peace, bro.

No, tak Amerika, víš co, tam natáčej pomalu všechno. Prostě sdílej své pocity všude. Bude dnes ve voletovi hlášení. Hmm příští Nugeta, jo, příště, já jsem tam vyhlašoval Horizon Forbidden West a uh, jsem čurák, promiň. Ale tak nevadí to, ne, nespěchám nikam. Hele, Nugete, to by to taky trvalo, ta, so, ta soška, tyhle. to by to taky trvalo. Ty jsi taky říkal, to jo, příští to bude asi tak čtyřikrát po sobě. Neser mě. Vyhlaš to na streamu. Tak jo, tak pošli mi ten formulář, pošle mi to hlasování, prosím tě, najdi mi to. Audio. Oh no. Ok. 10. Tak. Cípl pes, ty vole, dneska podunul Dana Landu. Čuráci, ty vole. Tentokrát všech poslanců, kteří hlasovali pro novelu pandemického zákona, tak zveřejnili jejich bydliště. Normálně doxnuli 70 poslanců na sociálních sítích víc už o tom gigavít. Já giga tady víc. Teď jako předseda hnutí STAN, vystupuji zde skutečně jako ministr vnitra, váš kolega poslanec s jednou s jedním naléhavým apelem. My tady teď zažíváme v těch posledních dnech tvrdou politickou práci, určitě z obou stran, ze strany opozice, ze strany vládní koalice. Můžeme se dohadovat, co je přes čáru, co není přes čáru, ale všichni stále vnímáme, že to, co se tady odehrává, je ta politická práce, která je dána tím, že jsme se nechali zvolit do parlamentu, že neseme politickou odpovědnost a že my sami jako jedinci musíme nést samozřejmě i ve veřejném prostoru důsledky toho, co tady předvádíme, co tady děláme a co tady říkáme. Ta diskuze mezi námi jednoduchá není a nevypadá to, že v těch dalších hodinách jednoduchá bude. Jo, jo něco, něco k tomu, jak vypadá ta diskuze. Už tam jsou zase 30 hodin v kuse, takhle vypadalo prvních pět hodin, jo. Prvních pět hodin, oni začali, někdo řečnil, a pak se tam posadil Okamura A čumte, on tam byl, on tam byl pět hodin v kuse Pět hodin v kuse tam mlel A pak přichází, a pak jen, jen, to všichni lívnuli Miky Sisinko, děkuji ti za pět subů Děkuji moc, děkuji, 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 děkuji Děkuji A stačíme dál rýsat 13 měsíců, děkuji vám Děkuji, Miky Sisinka už dělal 53 Návrh SPD, protože Ja, a pak, pak už to prostě všichni líbnuli. To nebylo jak tak minule, že měli, za... že měli pauzu dvě hodiny, tam prostě byli do rána pryč. Že někdo o půlnoci si řečně ve čtyři ráno, nevím no. Ten je odhodlaný, no ten je, ten je fakt odhodlaný no. <laughs> no, jdeme zpátky. Ale já bych vás chtěl všechny, ať sedíte tady, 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 tady nebo tam, požádat o jednu věc. Je tady červená lajna, na které se všichni musíme shodnout. A je úplně jedno, z jakého politického spektra kdo z nás je. A tou červenou lajnou je přímé ohrožení našich rodin a našich blízkých. Já vyzývám všechny z vás, ať jste z kterékoliv části politického spektra, prosím vás o to. Nic jiného mi nezbývá. Abyste odmítli. I na vašich sociálních sítích zveřejnění adres poslankyň a poslanců, kteří hlasovali pro pandemický zákon. Tyto adresy byly zveřejněny ve chvíli, kdy my tady zasedáme, dlouhodobě zasedat budeme, tedy to není útok na nás, protože my jsme tady v sále a jsme chráněni ochranou službou Policie České republiky. Tohle je útok na naše rodiny na naše rodiče, co s námi bydlí, na naše manželky, manžele a děti, pokud jo. neodmítneme takovýto postup, ať už těm lidem na náměstí fandíme, nebo nefandíme, ať jim tady vysíláme pozitivní zprávy, nebo nevysíláme, ať je zklamáváme, nebo jim děláme radost, ale pokud všichni z nás nedokážeme tohle odmítnout, tak se to otočí proti nám samotným. Protože taková praxe bude pokračovat dál a dál a dál. A u jiné zákonné normy se to stane třeba vám. Teď se to stalo nám. Já jsem samozřejmě jako minister vnitra vydal jasný pokyn Policii České republiky a chtěl bych všechny kolegyně a kolegy ubezpečit o tom, že jejich rodiny jsou v bezpečí. Policie České republiky v této chvíli situaci velmi bedlivě monitoruje a dělá veškerá operativní opatření, která s tímto souvisí. Ale tohle není útok na jednotlivé poslance a poslankyně. Tohle je útok na naše blízké. Debata mezi námi může být tvrdá, ale řekněme si všichni v tomhle sále a ukažme to tím, že se tak vyslovíme na sociálních sítích a ukažme to tak, že tak oslovíme svoje voliče, že někde je červená linie. Naše rodiny do politického boje nepatří. Děkuji vám. Vole, jako, jako to, to je prostě řečník jak svině ten gigavit, ten prostě, prostě umí mluvit, to je neskutečný. Uh, no, tak, takže samozřejmě policajti to monitorujou, ale zveřejnění těch adres není žádný protiprávní jednání, no. Vzhledem k tomu, že napsali, že čekají, až dojde k nějakému protiprávnímu jednání. Takže ještě nedošlo, na jakém serveru na Lost Ark uh, má mít. No Zinnervale, pokud je otevřený, pokud není otevřený, tak Kalvasu uh, Kalvasus jsou různý. Jsou různý. A, uh, tak. Dobře, jdeme teda na ty rusáky. Live updatey. Jo. Ten DDoS na Ukrajinu, co byl, tak to byl prý největší DDoS útok v historii Ukrajiny. Samozřejmě není uh, ještě jasné, kdo to udělal, ale... Vodko <laughs> jiného to mohlo být, kdo jiný, tady, vole, je tady hackerská velmoc a kdo má teďka problémy s Ukrajinou když ten útok byl na státní weby, že jo? Uh, no a dneska vlastně západní média tvrdila, že by měl být útok. Ukrajinští vojáci... Kde? Uh, kurva. Uh, kurva. Do prdele. Já tady nemám. Válka začne ve středu, dejte na větu utahuje si Rusko ze západních médií, já jsem slepej. Já jsem slepej, tady, tady tahle mluvčí ministerstva zahraničí Ruská, ne? Prozba k prostředku masové dezinformaci USA a Británie k Bloombergu, New York Times, The Sun a dalším. Oznapte nám harmonogram našich invazí na příští rok, ráda bych si naplánovala dovolenou. Napsala Jedovatě Zacharová na svém účtu na kanálu Telegram. Uh, protože pokaždý, kdy má být plánovaný nějaký útok, tak ona se k tomu musí vyjádřit, takže volno mít nemůže. A ah, máš to na Facebooku, mrkní tam. Však bude ve středu příští týden. Já nevím, no. Já nevím. Tak, dobře. Ok, 3558 z vás hlasovalo v anketě o nejlepší klip roku. Máme tady tři kategorie, nejvíc spok klip, nejvíc, nejlepší nechutnej klip a nejvtipnější klip. A vítězem v kategorii ne... Uuu, nejvíc spok klip se stává o 1% Agraelus, který po několika dnech zvládl nejtěžší Jump mapu. Můžu, můžu na to kliknout. Co to... Nugete. Jak to... Jak to funguje? Jak to můžu vidět jako člověk? Prdele. Můžu to... Dobrý <tějí> den. Děkuji za 6 měsíců, tady zpět. Dneska, když se jen šla ze školy, tak na malostranském náměstí u sněmovny jí dělali lidi extém hluk. No asi no. Nedalo se to vydržet. No jasně, Jinak přeju hezký večer tobě i chatu pípolav. Jako chcípil pes má eh, maraton demonstrací, no. A ti lidi úplně, co vůbec se zdají jumping out, co? What the fuck? Co to je za píčovinu? <laughs> OK. V kategorii nejlepší nechutný klip se stává... A dost, ty vole. To byl souboj popularity, ne? Zase Vojtěch a Graus reaguje na Mikaelu. A to prostě nej... Si nejde překopírovat ten ten link. Kamo, jestli... Kamo, jestli i tu třetí kategorii vyhraje a lose, tak budu nasranej. Já ne, že bych mu to nepřál, jo, ale hej, to se nedá. Takže se nemůžu překopírovat prostě ten klip. S tím nesouhlasím, měla to vyhrát Kleina Vojta, to má za reakci na jiný klip. No, no, neměla to, to si říct dřív Nugete, jako nemělo, být, nemělo to být ani v dominaci, no. A tak v pohodě. House Party jako za 10 tisíc, vítej zpět. To je Tylerova přítelkyně, to něco nechutného, jako když mu Mila Péro prehrál 16 hodin denně League of Legends, aby mu ho mohla vykoušit. Tak si hladí ten fous jak vlastně mistr, bad detergent to vybíral, lul e. Eh? Kurva. Tak pro příště, no, bude jenom takový testovací ročník, já ti to zaplatím, ty sošky důgete. Ale teď, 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 je pozdě, a to se cítí blbě. A nejvtipnější klip vyhrává... Skoro Agraelus, skoro, jenom skoro. Jako, jako je to Agraus, Flygan i já, no, ale to bychom museli dělat další tři sošky, nebo bojte, jak by si vzal hlavu, já bych si vzal tělo a flygan podstavec, no. <laughs> ale naštěstí, právoplatně, nejvtipnější klip vyhrává Novbyho největší fanoušek. Novbyho největší fanoušek, takže to nebude úplně jednoznačný pro Agraela. Gratuluju Novby, ten z té sošky bude mít radost určitě. Vojta, vojta to určitě hodí dokušit, ten na to nebude mít místo. Mezi všema těma sběratelkama. Děkuji, pane, moc se toho pro mě, man. Děkuji, pane. To <laughs> je prostě dokonalý ty vole. By mělo jít tomu klukovi ta soška normálně. Pošleme Vojtěchovi jenom jednu sošku a tu my a mu no, pošleme dvě, ať najde toho hluka a dá uh, Hrdina. <laughs> Takže já gratuluji vítězům, čest poraženým. Příští rok tu už to uděláme pořádně. Budeme tam mít pořádný nominace, uh, pořádný výběr těch nominací a pořádný hlasování. OK. Že až příští rok v prosinci. Pokračujeme. Jo, a když už teda jsou toho vyhlašování, tak aj vyhlásím tu básničku, kterou jsem odeslal lolku. Je se asi ukáže někde v tom jejich oficiálním příspěvku. A to byla... Eh, počkej, ty si poslal ještě další nugete. What the fuck? Jo, aha, tak nic, tak nic. Tak nic. A uh... uh, dneska jsem značně nepřipravený, se omlouvám, čete. Jo, tady tahle, deeplocking. Deeplocking dostane další bednu, a ještě náhodně ho tam dáme jednoho. Teď dostane bedínku. Eee, dorazil nám lo k nám Lolentín, mojí láskou je můj tým. Koukni, Nexus už je na dohled. Už celý puká, jak ze srdce let. Děkuji za hru, drahý Pavlíku. Příště utopíme, jak tam Kenž v rybníku. Podle mě, podle mě dobrý, no. já možná okopíroval, no to je jedno, whatever. Whatever, oh, ale prostě Nugget to vybral, já jsem to vybral z toho. Je to jenom jedna bedna, nebuďte solty. Jinak pěkný vásíčky samozřejmě, děkuju vám všem za příspěvky. Jak jako příští rok v prosinci. Řekl jsem příští rok, myslel jsem tenhle rok. Myslel jsem příští jako ročník tady téhle soutěže bude tento rok v prosinci. A uh, tak. Dobře. Ukrajinští vojáci cvičili na Donbasu s nově dodanými střelami Enlo, takže Švýcaři jim dodali ne, Švédi. Švédi jim dodali raketomety, a Míci jim dodali raketomety. Ukrajinci teďka dostávají investice ze všech možných strán. Počkej, včera si Isabele říkal, že není na ni čas, protože se něco stále děje. Dneska. Když je v RP volno, tak to nechceš ani lognout. Protože by to byla nuda. Rip moje večerní VKV. Já jsem nic Izabele neříkal. Pablo to říkal Izabele. Rip moje večerní. Děkuji za, za 100 korun house party. A děkuji za těch 10 savů, To jsem úplně myslel jsem koko, pardon. Moc se omlouvám. Moc se omlouvám. Co se týče VKV house party, tak ujišťuji tě, že to ještě bude zajímavý, jo? Mám naplánovanýho něco, co z toho udělá Andrej, totální jako Jers XS. Děkuji za 50 korun. Děkuji. Děkuji. Myslím si, že to bude ještě zajímavý. Ajmunka to zajímavý udělat nechce. Ajmunka by byla nejradší vole, kdybych, kdyby Pablo s ní chodil, kdyby to mělo znamenat, že ji napíše jednu SMS týdně. Ale já chci prostě nějaký pořádný drama. Slováci dodali boženy a jiné pomocky. Jo, jo, slováci jim tam poslali taky nějaký matroš za 1,7 milionů eur. A pak zmrazili uh, ceny za elektriku domácnostem, což jako je samozřejmě hodně. hodně... Vás s jak to říct, socialistické. Tak, uh, Jerzyk si děkuji za dalšího gifty cuba. Jo, socialistické je jak zprostý slovo v tomhle národě, no, ale pro společnost prostě. By the way, co říkáš na Robu roleplay charakter. Robu roleplay charakter, já, já, jsem si říkal ty vole, jako už to není takový joke master, jak jsem se s ním potkal, ale dneska jsem narazil na tenhle klip a už, už chápu, kdy je v něm ten vtipný element a fakt je to pobavilo, tohleto. Můžu objednat na uh, něco k pití? Uh, no. Víte, já jsem měl zrovna namířeno na snídaně, <laughs> tak vám trošku hlad v žízeň trošku hlad. No, tak potřebujete teda něco k jídlu pití? Ano, ano, poprosil bych. <laughs> tak já vám. Uh, poprosil bych gin s tonikem, dvojtej a jedny vejce benedikt. Díky. To tady <laughs> No tak to zaveďte, děkuju. <laughs> no tak to zaveďte, děkuju. <laughs> Počkej, Iceman má Gothic 3 recenzi. WTF, to znamená, že má Gothic 2 recenzi, říká Imonka.

Jo, to je, jo, to je ta recenze, to není ten klip. Hyzet ho označil jako nejlepšího roleplayera. To je zajímavý, když Hyzet ani neroleplayuje a nikdy jsem ho roleplayovat neviděl. Já jsem se na záznam, jak se nepochopil, co si Pablo udělal s Izabel, můžeš mi prosím říct, co se stalo. <těk> Zeptej se, až budeme roleplayovat, jo? Teďka, teďka se o tom až tak důkladně bavit nechci. On, oni jsou tady lidi na tom intru, který to docela sere. Já myslím, kdo jak střílejí s raketometem. Ty pičo. Co to je? Tohle je ten NLO. Tak obal na ten raketomet. Asi jo, hele. Hm. To by asi bolelo, že? No já myslím, že by to ani ne nebolelo. Uh, tak. Tak mi nám tady někdo na Discord poslal tuhle reportáž, který je teďka relevantní, že jo? Tady tohleto by byla situace, která by se uh, vyostřila, kdyby byla invaze na Ukrajinu. Jak jsem říkal, Ukrajinci mají, prostě jsou nejčastější pracovníci, jako zahraniční a tady tahle reportáž to přesně říká čtvrtina, celá čtvrtina zahraničních pracovníků včera. Šest minut. Za poslední dva roky přibylo v Česku přes 50 tisíc pracovníků z Ukrajiny. Celkem Co? úřady vědí o 200 tisících a zájem dál roste. Bez Ukrajinců se neobejde průmysl, zdravotnictví nebo sociální služby. Podle hospodářské komory by bez nich české firmy nebyly schopné plnit 20 až 30 zakázek. Kvůli napětí na Ukrajině jsou teď zaměstnavatelé v nejistotě, jestli dorazí třeba sezónní pracovníci. Pracovat do Česka přijeli z Ukrajiny už po třetí. V sadech poblíž Plzně přebírá paní Věra Jablka, její manžel zase... No oni dorazí, akorát tady už zůstanou, že jo? ...se prostříhává stromy. Těžko říct. Budeme dívat po konci vízy. Jaká bude situace na Ukrajině? Mm -hmm. Jak už že bude pahubná situace, to ostaneme se tu. Pracovníky z Ukrajiny tady potřebují i v zimě. Teď konkrétně na zastřihávání 48 tisíc jabloní by jich tu mělo být 10. Je tu jen jeden. My jsme očekávali teď přijet asi pěti, pěti, lidí a tím, že vlastně zavřeli veškeré úřady na Ukrajině, takže ty víza jim nevyřídily a chlapci čekají na Ukrajině a my čekáme tady. Podle ty některých roboty pracovních prostě. nelze ode dneška na Ukrajině žádat o krátkodobá víza. Ministerstvo zahraničí odmítá, že by byl problém na české straně. Náš generální konzulát ve Lvově tak stále pracuje standardně, jen jsme trošku omezili práci našeho konzulárního oddělení na zastupitelském úřadě v Kijevě. Ukrajinci tvoří víc než čtvrtinu zahraničních pracovníků v Česku a část ekonomiky je na jejich práci závislá pokud bychom je tady neměli, tak vůbec jakoby nevím, jak bychom jakoby vykryli zakázky pro, pro naše evropské odběratele. I proto zaměstnavatele volají po jednodušším vydávání víz, aby se třeba nemuselo měsíc čekat, jestli o dané pracovní místo nebude mít zájem český občan. Jednáme s novou vládou o tom, aby výrazně zrychlila ten proces, aby se nečekalo 4-5 měsíců na pracovní povolení, ale zvládli jsme to třeba do měsíce, jako to zvládají Němci. Tak, trošku ten Irina Vančická žije v Česku téměř 30 let. Živí se jako učitelka hry na klavír a soudní tlumočnice. Při své práci se často setkala s případy, kdy její krajané přijeli pracovat do Česka na polská víza. Přitom oni nevědí, že tímto porušuje zákon tady v Česku. Neví, že je to všeho do času, že kdyby na to úřady přišli, tak vlastně přijdou o Výzum. Ministerstvo vnitra chce do tří let udělování víz zdigitalizovat a s tripartitou jedná o dalších změnách. Hospodářská komora třeba chce, aby se Ukrajinci nemuseli vracet do vlasti kvůli prodloužení víz. Důže taká obstanovka v nás seriózna v Ukrajině, důže vsi переживаємо. nedůže дуже хочеться, щоб byla vojna. Pracovní víza mají Věra a Alexandr do Dubna a doufají, že české úřady automaticky prodlouží, tak jako předloni kvůli pandemii. Krajské redakce Pavel Šrétr a Barbara Maxová česká televize. Lidé z Ukrajiny tvoří 30% cizinců, kteří v Česku žijí. V Aha. posledních letech roste počet hlavně těch s přechodným pobytem. Mm. Koncem mm. loňského roku jich bylo skoro 107 tisíc. Dalších víc než 90 tisíc ukrajinských přistěhovalců u nás má trvalý pobyt. Můžeme tam vidět nějaké změny na tom mozku. Teď, teď nevím, jestli Ukrajinci to tady mají prostě rádi, anebo prostě jsou z těch zemí, které jsou kolem nás, nejčastější země, ze které lidi emigrujou. na Hodovanová pochází z centrální části Ukrajiny. Teď pracuje jako neurologka ve Strakonické nemocnici. Ta práce trošku odváží myšlenky od přemýšlení o, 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 o tom, co jako to, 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 to se teď děje na Ukrajině. Moje maminka je můj tačínek. Občas se ptám rodičů, jestli bych nechtěla se přestěhovat sem ke mně. Jenže nechtějí opustit svůj domov, kde žijí přes 50 let. Jaký nevěnečujte v televizi? Telefonuje si s nimi pravidelně. Kou každou chvíli čekají, že Rusko napadne na Ukrajinu a že vši, všichni jsou z toho vystresovaní. Je to pro mě jako náročně psychicky. Své kolegy považuje za svou druhou rodinu. jsem z toho jako moc šťastná. Zatím se v žádném nesklamala. Ahoj, Vašku, můžu? Taky člověk nemůže... Na Slovensku je i těž stále víc. Vůči tomu, okay. tomu, jako co oni prožívají v té svojí zemi. Kromě iny pracuje v nemocnici víc než 10 lidí z Ukrajiny, ať už lékařů nebo třeba uklízeček. Martin Donát, Česká televize Jižní Čechy. Donut. V současné době je každý zhruba 20. zaměstnanec v Česku právě z Ukrajiny a jejich příliv nezastavila ani epidemie covidu. Na konci roku 2019 tady bylo zaměstnáno přes 144 tisíc Ukrajinců. O rok později se jejich počet zvedl o 11% a loni o dalších 22%. Lidem z Ukrajiny se snaží pomáhat i někteří čeští podnikatelé. Patří mezi ně také Kvido Štěpánek. Filantrop a jeden z nejbohatších Čechů už roky podporuje obyvatele v Donbasu, vypravuje humanitární konvoje a Aha. zaměstnává Ukrajince, kteří v tu zemsku žijí. To je ten mafián, o kterém píšou četu, jo? Viděli jste tady desetkrát víc než na Ukrajině za stejnou práci? Zaměstnanci továrny ne? v českopolském příhraničí vyvěšují ukrajinskou vlajku na podporu tamních obyvatel. Situaci na Ukrajině sledují každý den i manželé Svitlana a Igor Tromsovi. Jejich syn bojoval na východě země. Já Aha. bojím, protože můj syn byl na války um, už tři roky zpátky. Tak to, um, to je strašně hrozně. Radši bych děti zabral sem, a... No, no, protože je tady klid. V Jabloném na Torlicí pracuje už 17 let taky Ala. Žije tam s manželem. Pokud by se musel vrátit na Ukrajinu, na dvě děti by zůstala sama. Na, na Ukrajině průměrný plat 2000 korun, vole. Hmm. Tak to je ústý, Tak to se jim fakt vyplatí, čověče. Takže to není přes fakt jako doslova desetkrát víc jsi tady viděla, jo je tady, tak by prostě hrozila mobilizace a vzali by ho na tu válku. Desítky pracovníků a každý z nich má svůj příběh. To ví i podnikatel Kvido Štěpánek. Majitel továrny se chystá na Ukrajinu vypravit dva humanitární konvoje. Ten první konvoj by měl být do Zakarpatí a jedná se o nemocniční postele a je potřeba je tam dovést. A ten druhý konvoj by měl být na Donbas. Není to poprvé, kdy podnikatel a filantrop posílá na Ukrajinu deky, oblečení, jídlo a organizuje sbírky. Celkem už vypravil 13 humanitárních konvojů, které taky financoval. Rick Kneifl, Česká televize. Za stokář tam postaví klidně dům, tak chill, vít. No to, to, jako jo, no, ale stejně jako... Jako ne, víš co, když jsi možná možnost zahraničí si vydělat desetkrát, tak bys tam šel, u nás to taky dělají, že chodí do Anglie, prostě na brigády a tak a vydělali si tam mnohem víc. Že jo? Tady tam strašně byl trend dělat oper, že si prostě chodil do Anglie a hlídal si tam děcka. Nebo v Americe. A, tak. Dobře, to byla pěkná reportáž. Řidič BMW jel přes 250 km za hodinu, nevšiml jsem si vás, řekl policistům. Žádný GTA reference, čete, OK. Ale je to fony, no. Si oni za nimi, za ním jedou celou dobu, ty vole. A prej nevšiml jsem si vás. Z <laughs> těch majáky. Jde 250 km za hodinu. Už tam na něj mířej. <laughs> Opět hodím hodin později než tenhle je taky dobrý. <laughs> Jak prostě vystoupí z toho auta začne zdrhat. A <laughs> oh, bože. Mě zajímalo, jestli jako, jestli to je vodo zhorší, když jim takhle zdrhneš, když se takhle bráníš začení. Asi jo, no. BMW Driver, no ten druhý měl Audinu. Ale já jsem to nebyl. Uh, tak, Vandal vylezl na stožár, ukradl z pomníku vlajku, zachytila ho kamera. Plzni. Pomník díky Ameriko v Plzni je ukradl Českou vlajku, jak nevím jestli jako... Ten pomník byl za osvobození nebo za něco jiného? A on to z toho sundal a... No. A jo. No. no jo, frajeřínky, frajeřínky. Ten z toho Audi jasný, že si to nebyl ty. Proč? Já bych... jakože bych neměl koule na to zdrhat. Tak, máme tady denní zprávu o rusk... O Uff. Ruská krasobluska... Ruská krasoblus... Ruská krasoblus... Ruská krasoblus... To nejde. To prostě nejde. Ruská krasoblu... Ruská krasobruslařská Kamila Valieva. Ruská krasobrus... To je ten nejhorší jazyk kolem na světě. Já prostě zandám, nalejeli mi Julie oleje na olej... Olejem koleje. Zandám tyhle v roli... R Lorda Raula Rolfa hrál Vladimír Leraus. Ale ruská krasoblu... Brusla... Ruská krasobru... Ruská krasoblu. Ruská krasobruslaška Kamila Valjeva. Ruská krasoblus. Kurva! Ruská krasobruslařská Kamila Valieva. Ruská krasobrusla... A to prcám. Prostě se zjistilo, že neměla v sobě jedny léky na srdce, ale rovnou troje, ty vole. Prostě omylem si vzala, omylem si vzala tři různý dědečkové lajky na srdce. Tak určitě, vole, si to spletla s lentilkama. Prostě vzala tu dědečkou krabičku a... Proč lžou ti rusáci? Proč? Tak. Uh, rodina té uh, kameramanky co žaluje herce Boldvina, tak představila další animaci, jak to prý vypadalo. Pokud jste nevěděli, jak vlastně do došlo k tomu nešťastnému výstřelu, tak takhle to prý vypadalo. To se vypadá jak trailer na nějakou indie hru. udělaný pro vyvolání emocí spíš, no, tak on za to nemůže prostě. On za to nemůže. Jemu prostě podali pistoli a byli v tom, byli v tom náboje. No prostě, já nevím co v tom bylo. Myslím, že to bylo naudovaný vo streama. Tak. Dobře, v názor na nový seriál. Tak moment. Zasílejme, jo? Ja? Co důleží? Počkej, to je ten čtyřminutový, jo? Já na to konečně kouknu. Ne, počkej, tak to není ten čtyřminutový. Co? To... Nugete, ty zase pustil něco do toho media shareu. Ja. Nugete, co ti jebe? Nugete? Nugete? Nugete, jsi v pořádku? Jsi v pořádku jinak? Vzal si zprášky dneska? Co to má znamenat tohle to ty vole? Jakože, Čeklaud jakože říká svůj názor, tak jako si to chtěl nějak přeložit nebo co? Jako, můžeš prosím tě vole, já jo. A kdo jiný, kdo, kdo jiný to tam může pouštět? Děkuji za gifty ještě jednou. Počka, Gouda the Cheese zase dal, zase dal donate asi toho nevšimá, tomu nerozumím. Já, já si v zahraničí taky mnohem víc jak včera, za 9 dní v Las Vegas jsem měl 45k, takže zahraničí se prostě vyplatí pro všechny. No jasně, jako klasicky, jako v jakýkoliv zemi, kde je vyspělejší ekonomika, tak se to vyplácí, protože prostě jsou tam lidi zvyklí na jiné částky, no. Jo, bylo to tam jen přes clouda. Jasně. Ani, že to hrál, když jsem to měl pauznutý dávno to video. A tak tohle jsem viděl. Ten trailer mě zaujal. Možná je tam až moc jako sojbojů, mi přijde na pohled, ale. Mně se to prostě líbí. Uh, uh, what the fuck, kámo? <laughs> no, na, mám pro vás dobrou zprávu, jo. A. Uh, já budu streamovat tenhle ten seriál na Twitchi. A protože máme k tomu jako streamerzy práva. Takže se můžete 2. září těšit na to, že to budeme asi tady na to spolu kuka bo toho brečet společně. A akorát teda, jakoby ještě pořád nevím, jestli to bude přímo ten den nebo někdy později, jo? takže to bude asi zajímavá guilty pleasure, ale... Mám pro vás dobrou zprávu, budu si z toho moc udělat content, ale ta, je to úplná sračka a vůbec se na to dívat nechci, ale bude to něco novýho, bude kolem toho hype, takže se na to budeme dívat společně. Dobrá zpráva, čete. Co má do tohoto společného s pánem Prestonu. Já to vůbec nechápu teďko. Tak moment. Já jsem úplně ztracený. Tohle to se odehrává v prvním věku? Ne, to je, moc, to je moc brzo, ne. Ve druhém věku? Ve druhém věku před střetem s. Jo. Takže počkej, tohle se, tohle se teda odehrává po střetu s Morgotem, jo? Já se potřebuji vzpomenout na, na to, jak byl Silmar posazný. posazený. Po vytvoření pasemů moci. A to byl konec prvního věku, ano. A potom se trpaslíci stáhli do morie. Nebo respektive, nestáhli, ale vybudovali mori. A. Na na popis. A, ah, už na to dokonce někdo dělá rozbor. Výborně, takže já ho můžu ukrást a komentovat. Perfektní. Perfektní. Let's go. Uh... A, výborně. To je tři týdny. Zpátek, moment. Budeme se taky koukat, bráme po korču a No, můžeme se koukat, čete, ale budete muset mít Twitch Prime. Nebo já nevím, jestli to, co říká, je pravda, tak asi to bude zase nějaká spolupráce, že budou moc koukat všichni na první díl nebo tak nějak, ale vím, že věci, co jsou na Amazon Primeu, tak uh, streameři normálně můžou streamovat, ale jenom pro Twitch Prime diváky. A zatím ty vole, že, <laughs> hrazná smůla, ty vole, nevadí. Na webu to je, no tak na webu, šmara. Uh, dobrý, nevadí, to, to zvládneme, to zvládneme sami. Ok. Já se potřebuji teda puch, jakoby, jakoby, srovnat, srovnat očima, co je do tohoto za město. Protože toto to nějak vůbec nedává smysl. by z toho, to je Númenor. To nemůže být Númenor tohle. Jo, já jsem v Numenoru byl a vypadalo to tam jinak. To by, uh, nemá náhodou Numenor, je, že by to byly šedý přístavy, ale to by kámo dávalo smysl, jako najednou. A vlastně jsem... ty dolky? Jo, děkuju, to, to já vím, já, ty vole, já jsem... Restreamuje normálně pre všetkých, no tak on to dělá tak, že tam hodí a... link na... Watch prostě musí být lidi černý platě v místech, kde podle knihy jsou běloši, ale to je, kámo, úplně irrelevantní. Já, hele, já teďka budu asi kontroverzní. Já mám daleko větší problém s tím, že já se obávám, že to bude sračka, uh, sračka kontentově. Ať tam klidně hrajou jenom černoši, pokud to bude dávat smysl podle kormat... <laughs> to je strašně kontroverzní názor, Klaud, jak to vůbec můžeš říct? ...seriálu. Ale já se začínám obávat prostě toho, že to bude další zaklínač, jo. Z tohoto toho mám jakoby fakt já osobně problém, že toto to jsou jakoby, to jsou fakt drobnosti, to jsou fakt drobnosti, ale nevidím v tomto tom absolutně nic, z čeho bych viděl, že to je pán prstenů, prostě tohleto. Ta, tak já nevím, je ty vole, vole? Ma, mají tam dát já a Vuda, ty vole, nebo jako, já nevím, co bych chtěl, já v tom pána prstenu vidím. Já v tom vidím úplně stejný filmografický záběry, jako z těch filmů prostě je vidět, že se snažej v úplně stejnou atmosféru, to, že ty postavy prostě jsou něco jiného, což je samozřejmě jasný, že to odehrává v jiný době než ty filmy, tak... No, možná prostě jdeme dál. Proč je Maria, moment, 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 moment. Ještě jednou. Dobrý je. Tak je tam celkově ti dávám něco málo. Děkuji moc. Základky a to teď budu stát nicovat XD. Díky, že mě provážíš mým studiem. Děkuji. Pokračuj v tom, co tě baví. Děkuji za rok. U si stěžoval, že tam není Sauron. A jak tam mohl být, když byl mrtvej, co? <laughs> What? Petr chodil s Madou Galadriel do školy, tak se mu nelíbí, že to není přesný. Můj <laughs> oh, <vy> bože. <sighs> Já jsem chodil do školy s EOV ještě předtím, než hrála Farmageddonu, no? Tak já, já vůbec se nejsem schopný chytit. Vůbec. Tady je nějaký krátký rozbor pusto. Prostě ho to nehituje. Ah, výborně. Počkej, ale to je... Počkej, co to je za rozbor tohleto? Spíš uh... Spíše se to, že ta postava je přidaná za účelem seriálu, ať má 50 vrk nějaká postava, jako by ten příběh neměl už dost postav. Počkej, ale teď je to jejich vlastní příběh, to je něco, to si oni prostě jako vymýšlej, to si vyplňují nějaký segment, kde to není podle knihy. Tak a jestli tam budou nové postavy, nebo tomu nerozumím. What we learned from the teaser, je, že by kámo začali IGN dělat dobrý videa? Nevěřím tomu normálně. Tak rozbor, jo, let's go. Zapíná ty důlky, jo. Uh -huh. We hope you're ready to take a trip back to Middle Earth because Amazon has spent a lot of money bringing the Lord of the Rings, the Ring. Jak se kurva zapínají bílé titulky? Prostě já nechce černý titulky, ty vole. Aha, tak to už je kontroverzí to. Tak já možná trochu rasistický, ale já fakt chci bílý, protože je nevidím, ty vole. Jak se dá stavit wow. bílé titulky, kurva? Možnosti. A, výborně. Barva písma bílá. Počkej. Toto není bílý, to je šedivý, vole. let's go sluta with video. of power to life now we've finally gotten our first look at the prequel series thanks to the big game teaser and you're probably asking yourself who are all these people yes. why are there no hobbits so let's take a closer look at this brief but tantalizing footage to see what it reveals about amazon's ambitious lord of the rings prequel series okay. okay first should... things first, Rings of Power is set thousands of years before the events of the movies in the Second uh -huh. Age of Middle-earth. This is a time when the kingdoms of elves, dwarves, and men are all thriving, completely unaware that the Dark Lord Sauron is forging rings and preparing to conquer an entire continent. Uh -huh. The opening flashback in Fellowship of the Ring is basically the end of this story, and the uh -huh. Rings of Power will show us exactly what led to uh -huh. all-out war against Sauron and the many heroes and villains okay, who in okay. that conflict. Ježiš, kámo, já jsem blbý. Ahoj, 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 a uh, uh, díky. Nebo to, Dobrý, že Elrond vypadá jako princ ze Šreka. náhodou prsteny trpaslíci hnedka na konci prvního věku. Já jsem to, kámo, fakt nečetl asi strašně dlouho, ty vole. Je se prostě motá kompletně celá historie toho světa vytvořili elfové a tak to je kámo teďko jedno, elfové za pomocí trpaslíku a tak dále, to je, to je irrelevantní, jo? já spíš ještě, pro plátko, se jak to vycházelo. Vytvořili Sauron jako dar pro všechny vládce, ano, ale já takový přemýšlím, kdy to kurva bylo, protože... Eh, bože můj. Já se nemůžu vybavit, ty vole. Proč mám do tak špatnou paměť? Some of them we know, but many of them have never been seen in live action before. The teaser opens with a sweeping shot of what appears to be Numenor, the greatest kingdom of man in this era. Okay. The tragic downfall of Numenor is one of the key events of the Second Age, so don't expect the city to look this bright and shiny by the end of the series. Next, we see a landscape shot with two bizarre creatures that seem to have moose antlers strapped to their backs we then see a close-up shot of markella kavanaugh's harfoot character harfoots are ancient ancestors of hobbits who will play an important role in rings of power hobbits yeah. uh -huh. themselves don't start appearing until the third age so this is as close as we're going to get to frodo and bilbo baggins <laughs> This Aha. is our first look at Morphid Clark's Galadriel as she scales a tall mountain. Galadriel looks to be one of the main protagonists of the series. Galadriel, played by Cate Blanchett in the movies, though she's still several thousand years old at this point. Galadriel is one of the few beings Aha. in Middle Earth who has an inkling of the darkness to come, and she's clearly. Galadriel měla hlavní charakter v tom seriálu. Proč ne? Proč ne, jako... nerozumím. Já vidím Borku vole v naleštěném brnění s dlouhýma blond vlasy a s mečem a prostě jedu. Už si ho trestám. Já jsem nadšenej. Patav. Prosím. Proč? Nebo teďka to vezmeme pozitivně, proč by to mělo reálně fungovat? Proč ne? Protože ta je žena a je to teď v módě. No. Oh. Tam je totiž o to, že ono reálně je pravda, že i v Silmar Leonu byly velice silné ženské charaktery. Byly tam. To je... to, to maria. A ono porovnávat třetí věk a druhý věk je docela těžký, protože... se to dost challengeuje. Ale já si teď jako přemýšlím, proč do prdele? Zrovna bych chtěli použít takovýhle charakter, když tam máte nekonečně jakoby jiných zajímavějších příběhů, že jo? Měla jeden z prstenů moci? a, a neměla náhodou Galadriel ten prsten až v pohodně později. Je tam i Elrond, jakože mladý Elrond, jo. Ty Galadriel se boje, doslova už v té době tak měla prsten Nenia, proč by se tahala s brněním a mečem? To no, taky nedává moc jako smysl, ty vole, že jo? He, <laughs> mám tady ty vole prsten of power, tak se vezmu plus brnění, bráško, ty vole. Abych... Halo, Sauron? <laughs> <laughs> like, like, hey, hey, what the <laughs> Adriel is one of the few beings in Middle Earth <laughs> who has an, <laughs> an inkling of the darkness to come, and she's <laughs> clearly taking a proactive role in fighting it. Here we see Charlie Vickers' character Halbrand. We don't know much about Halbrand yet, as he was created specifically for the show. Yeah, that's just a little Aragorn type, yeah. Okay, good. Super. Based on a recent Vanity Fair story, we know he has a dark past he's trying to escape.

Dosova řekl, že to je Lidl a Aragorn a ve filmech Aragorn vyloženě prcá volet Eovin, což je elfka. A je na výpravě společně s hobitama, trpaslíkem a elfem. Jako, proč by to... Byl? To jsou takový strašný detaily, co z, to, co z jednoho minutového traileru dokáže vypíchnout a totálně prostě to zpeskovat, to já tomu nerozumím. Taková sračka tohleto. Já se z toho Nikdy, nikdy nebylo Tolkienův svět o tomhle nikdy. Nikdy to tak nebylo. Vždy... Jinak Bajnevej žout prcal bývalku Tolkienova pravnuka, takže má to inside info. <laughs> jo, jako, jako, jako jo, Petr je hodně informovaný, no. Petre, jako, on místo to, aby hrál hry a masil si ho jako já v stream, tak on fakt jako maká, on je hodně pracovitý. Vždycky to bylo o globále. O globále. character Arendir. in the grand tradition of aragorn and arwen or the legendary baron and luthien arandir is locked in a forbidden ano. romance with a human woman named bronwyn played Aha. by nazanin Bonyadi. this elf is none other than gilgalad played by benjamin walker as the poem goes gilgalad was an elven king of him the harpers sadly sing the last whose realm was fair and free between the mountains and the sea. We don't know if Gilgalad is an ally to Galadriel at this point, but we do know he's eventually fated to meet his enemy. Do you want to wait for it? Be? No, I want to watch that show. I can't watch that show for five months. I can't watch that show now so I can write a tweet about it. Did I misspeak? Why not? Like, why not? Why not? <laughs> and fighting Sauron the teaser shows us more of galadriel in action at this point we see her racing on horseback and then battling some sort of ice this dwarven character is prince durin iv played by owen arthur durin's father yes, rules over khazad doom which at this point is still a thriving and very wealthy kingdom you know before the dwarves dug too greedily and too deep and Was woke up a balrog days, no. never wake up a balrog Later, we see another key Dwarf character from the series. Later, we see another Jež. key Dwarf character from the series. Něko Sophia Princess Diza, along with several other dwar to, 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 to ten Dwarf characters from the series. Sophia <laughs> ale já teda jsem nejsem asi moc velký Lord a nemají náhodou a... Uh, nemají náhodou dvarfice v, ve světě země mít vousy? Jo no, s tímhle souhlasím. Mají, že jo. OK, a... Takže je to prostě jakoby v rámci teda toho seriálu katnutý pryč, jo. Doslova Ta oni se nemohli holit. A to bylo, v rámci těch konvencí to, to nebylo standardem tohle, jo. A, ale člověče přemýšlím nad tím, jestli to vlastně jako nějak zásadní v tom, a v tom, porovnání toho seriálu. Ono je tady ještě pravda, že pravděpodobně, pravděpodobně by toto asi zmátlo normálního diváka. A ono pokud, a pokud, budeme teď, teďko zase řeknu něco pozitivního, jo? Pokud by tohleto dokázalo dostat nějaký nový fanoušky do fandomu Tolkiena, tak v pořádku. Protože, budeme upřímný, ona ani celá ta první trilogie taky nebyla úplně jakoby perfektně podle zdrojového materiálu, že jo?

Vanity Fair said the show's two main Harfoots, played by Megan Richards and Marcella Cavanaugh, encounter a mysterious lost man whose origin promises to be one of the show's most enticing enigmas. This odd scene sure would seem to be part of that storyline. And gotcha. just in case you were afraid of any of the epic battles against the orcs the movies did so well, this shot should ease your worries.

Mě to píšou všude, od všech ty trailery, no. To je tolik jenom v citát. A tak co by chtěli ty vole, aby vzali Amazon to právo a udělali si kompletně něco nového? Víte, jak by prskali, kdyby prostě vzali ten lor a začali si tam vymýšlet nové věci ty vole? Tak a samozřejmě, že budu radši, když vezmou něco, co už existuje a nějak to twistnou. Já se bojím, že budou si chtít hrát na, na, hru o trůny. No hlavně kámo nejrchy na tom je to, že prostě třeba hra o trůny prostě není... Jo, no, tak už jsem to viděl. Tak už jsem to viděl. Hm. OK. OK, OK, OK. Dneska druhá otvíračka pok. No dík, že jsi je pozval, Pepo. Dík, že jsi je pozval. A. Uh... Obávám se, že za to dostane Rejšo. <laughs> o, ale ne, Rejšo. Jenom to ne. Tak a dobře. Jo, Amorant ty vole. Ať už nesouhlasím s tou ženskou, vůbec se mi nelíbí, jak zpívá. A nesouhlasím tady s těmahle tier listama, tohle je prostě tier list, ty vole jako, jako je, to, je to vidět, že to je snad sásku, je to vyloženě tier list o tom, koho by zmlátil a koho ne, že jo, jo. Ale prostě takhle porovnávat podle, jako neobjektivně uh, streamery nebo jaký reální lidi prostě a seřazovat do tier listu je takový prostě nehumánní. no. Ale to, tady to fakt jako zajebala. <laughs> je to co řekla o Ninjovi. Ninja! I would win 100% because Ninja doesn't play with women, so he would just walk out of the arena. <laughs> oh, damn! I don't even have to try. I would just stand there, and his wife would probably try to sue me. <laughs> Jaký roasty prostě. Chudák ninja, ty vole. Já, já, já ho chápu tady v tomhle tom, že nechce hrát s ženskýma, protože to je úplně, to je úplně krásně vidět na tom, když vole, prostě RP s tou Aimonkou. To, co lidi kolem toho předvádějí, tak je totální cancer. Fakt jako totální. Furt píšou prostě vole mě, jakože píšou myšce DMK, vole, že ju podvádím. Strašný sračky. Ninja se tomu snaží jenom vyhýbat. Ale dobrý roast jinak. this do i know this person i'd say i'm a slighted he would destroy me this is an old photo he's gotten in shape since then dr disrespect no question i would lose 100% and it's not because he's much taller than me and likely much stronger than me it's because i'm a woman and he's probably gonna cheat <laughs> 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 Hassan. Which Hassan I actually think that I I would give Hassan a good beating. Not because I think that I'm actually capable of beating Hassan, but I think it's because he is a simp and might enjoy it if I did, so. <laughs> that was scary. Uh huh. Jo, tady borec. Dívejte se, on hrál, on hrál Apex Legends, je otevřený v okno a pro kontent řval pomoc a prostě přišli mi tam policajti, on si prostě streamuje a najdou policajti. Jak mu tam dále no, ruku no. na záda. Maybe, yes, for yeah, for content, yeah. Okay. That was <laughs> Holy guys, you guys scared the shit out of me. They're right here. <laughs> Hi guys. <Fire> here. <laughs> Holy yeah. hell. Yeah, yeah that's um yeah, well. He's not shikliti stream streamer, it is in a level I had did someone call, I'm assuming. America Prussia. Prostě. I hope you get lots of views yeah. on your channel. You're outside? <laughs> Jo, oh, dostal man, jeho yeah, nick na Apex, yeah. že s tím zahraje. <laughs> little loud. Take care, thank you. <laughs> <laughs> mu prostě vlezou policajti do baráku a, <laughs> on, on, řekne čau, jo, jo, děkuju a ráj si dál, tu mě puser. Ach jo, Sonicův rival nakl se dočká svého vlastního seriálu, jo. Yep, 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 yep. Dostal svůj debut v tom Sonicovi dvojce. Bude ho samozřejmě stvárňovat zase Idris Elba. Uh, počkej, Idris Elba to je ten, co stvárnil uh, God of War, ne? Tak je, to je Kratosův herec, ne? Ten se, na to, ten se na to hodí jak svině. Idris Elba. Ne, to asi není on. Hajem dala. Aha, aha, aha. Tak, sorry. Ale věděl jsem, že to je Černoch. Teda, nevím proč. Sorry. To je irrelevantní. Jo, to je ta zpráva o tom, že to všude píšou. Trudou chce protestujícím v Kanadě zmrazit účty. <laughs> ty vole. Ten je jinak nasranej na ty protestující v Kanadě. We were the trailer where we were going Chippendale. Rescue Rangers, the show that defined the generation and turned two unknown chipmunks into international superstars. But his success took Chippendale to new heights. To many more seasons of the Rescue Rangers. We were living the dream. Dancing the Roger Rabbit with Roger Rabbit. <laughs> Jo, to vypadá. Tě to už vůbec nefunguje, takovýhle filmy dneska mi přijde. No ta fuck, to tam vůbec nezapadá do té scény. <tějí významení> no one ever <tějí významení> <tějí významení> It could all come crashing down. By vanity, you look uh -huh. different. Hey, it's no secret I had the CGI surgery done. Consumed uh -huh. by temptation, my love of cheese got the best of me. I just love it so much. More, please. More, please Is it possible that two living legends are destined to reunite? I'm thinking, okay, get the same of eight, <laughs> take <laughs> Rangers. You need a disguise or something. Grab the first thing you can. Uh, what? <laughs> <Over>. <laughs> Rescue Rangers, two points. We're going to scratch the way for that. men again. What do

Okay. Look se líbí ten take, že to je od, od, 30 let později, že jsou jako teďka hezbíni. Uh, tak, Cyberpunk vydal svoji next gen verzi, Já ani nevím co tam je, tak se koukneme na trailer. <třed> I was born here, I live here. And downright refuse to die anywhere else. What the. 170 people were killed in a, a cyber-psycho attack shot at West Springs. This is the M54-1 that's going attack be in the United States. Listen, kid. If there's one thing I can tell you about this city, you either love it or want to burn it. No middle ground. Come in here, is a crash yeah, yeah, the of The fittest, the greediest, the most vile. And most most cool z, z, z kampanii, badge. That means I can do whatever the fuck I want. But behind the blinding lights. A tím, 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 tím Děkujeme, by to uslobil, vydali trailer, aby to působilo, že to vydali znova. You Spike me hostnu, děkuju moc Spikeu, děkuju, děkuju, děkuju. Děkuju, to musím někdy oplatit, konečně. Děkuju, vítejte lidi. A... a ještě Risa, děkuju, děkuju. Děkuju, to si musíš přečíst na blogu projektu, pane. Grafický upgrade, great, nové zbraně, lepší AI a podobně. Aha, to jsem viděl zatím ty klipy, no. Night City is full of nový byty, takže neví. přestanou ty vole... Jak to bylo ty klipy, jak že, vystřel do vzduchu, ty lidi začali zdrhat, on se kouknul doleva, doprava a oni zmizeli prostě. Changes. Proč prostě se na to kurva díváš na i dnes? Uh, Ježíš Marek, Jirka je med, že negeneruju zhlídnutí vortexu, ne? Já nevím, já jsem to potkal na idnesu, no, tak se na to dívám, tak se to uložil na idnesu, to je irrelevantní. Ok, no, tak jsem se nic nedozvěděl. A někdo mi to prostě zhrnul. Já můžeš si tam změnit barvu nechtu, to jsem viděl. Tak, pak tady máme nový hry, který dorazí na Xbox Game Pass od polovinu února. přijde tam Mass Effect Legendary Edition. Hovno. Lone Moving Simulator. To je sračka, to, to, nestojí za váš čas ani, ty vole. Pokud teda fakt jako si neužíváte sekání trávy a nemáte na pořádnou sekačku, tak leda tak. Medin 22. Total War Warhammer, kompletně fungulová nová hra, Total War Warhammer 3, PC Gamer tomu dal 90%, pokud vás zajímají masivní bitvy a tahový, prostě triple prostě X hry, jo, jako, jako Crusader, Crusader Kings a tak, tak je to pro vás must. Robocast, Galactic Civilizations 3, Alice Madness Returns, to je, to je archivní klasika, a jak samý sporty, no. Cyberpunk je úžasná hra, už jsem už dočka další budu moc dohrát po druhé. Hmm. Kurva, jsem, jako chtěl si dát vedlejšáky a tak mě to taky bavilo, no. Tak. Zaklínač 3, nebo ředitel Zaklínače 3 a sekundární ředitel Cyberpunku 2077 a spousta dalších veteránů ze Cyberpunku založili nový studio, a ohlásili, že budou vyvíjet AAA dark fantasy RPG. Takže ve stylu zaklínače veterání série CD projektu je uh, Red. Moc se těším na to. Moc se na to těším. Tak, Netflix si pořídil práva k Bioshocku, takže další hra, od kterého budeme mít film. Uh, Bioshock jednička je hodně, hodně dobrý námět pro film, takže doufám, že to neskurví, protože tohle má fakt jako potenciál. Tak... A Dead by Daylight konečně převedli v traileru ten kruh datač. Bude ten Ellie Lost Ark, jak si pořádný variety gaming. Jo, pak dáme chill, I guess. Ty vole. Sadako. Joichi Asakawa. Je se bude teleportovat z televis, jo? Vortex, jo? Sedí, že jsi to taky neuložil u babiše. Nemáš záčírko, nemáš záč. Počkej, takže ona je... Ona je neviditelná a ještě se portuje mezi televizema, jo? To bude zase bastit, to bude konde brečet. nebo to hrát, no. Tak. A Firefly Studios za A pořád ještě žijou, za B pořád je nikdo nekoupil. Jestli se nepletu. A za C chystají už asi tak 50. Stronghold. Ten poslední, co dělali, tak byl, myslím, uh, na východě. Byl zase takovej na průměrnej lehce, zase žádný, žádná sláva. A... Týsta další díl. Zase další díl. Tady mají i video, new Stronghold is coming. stronghold development Stronghold a new mainline entry in the Stronghold series major post-release... Dobrý, a co bude další? there is a new Ancient Chinese history, byl to Vietnam. Tokio. něco, něco, a pak tam máme Atlas of Medieval Europe. To je podle mě, to je podle mě náznak, to je podle mě náznak. Co bude další Stronghold. Je dost možný, že tam bude ten další díl v Evropě zase. Fly Fighter, za pět měsíců, vítej zpět. Možná, samozřejmě pracuji na dalším dílu a dodává, že se v těchto chvíli teprve pouští do předproduční fáze. Uh, pokud se totiž podíváte, jaké knihy před ním leží na stole, pod publikacemi o Číně nebo Větnamu, zapadající do zasazení Warlords, leží kniha o středověké Evropě. Všiml jsem si toho. Všiml jsem si toho. Jak jsem chytrý. Tak. Let's go, to bude jako Age of Empires 4. No právě že ne. Age of 4 má trošičku jinou dynamiku. Mej zase Zandala Art, jak svině, co to je? Do tam, tam kouká? Jo, aha, to je Barney jako, jasně. To je Barney jako hlasatel, OK. Když se rozejdeš na Valentina, za to nechci koukat. <laughs> Prosím, ne. Počkej, asi, asi bych... Já jsem se přeřekl. Jsem chtěl říct, že že si tě nezasloužím já. Myslel jsem to tak, že ty si nezasloužíš takovou bolest. Izabela. Izabela! Izabela, měrda! Zabil ty vole. Mej má mě u dalšího suba samozřejmě, pokud ho bude chtít, tady tohle už asi se překoná. Poslám si říkající na co kamurva pro slovu. This little speech is gonna cost us 51 years. Kurva, to je taky zrovna dobrý Franci, ne? Noxus CZ, POV si v Ukrajině a bereš pětka za měsíc. Až na to, že to není POV. Ale v pohodě. Strany to bylo POV, tvůj fotr v Ukrajině bere pětka za měsíc. Ech, ty vole. No a Jirka 585 má subíka, mým roku. Gratuluji Jirko. Uh, dobře. Tak, teď se se chtěl kouknout na nějaký videjko, jestli máme. Já bych se kvíz, poznáte slavné hry, jsou 90. devadesátek. Hmm. Dobře, jdem na to. Tak, kde úspěšnost k kvízu. Ty vole. 90%. 90% úspěšnost má jenom 1% to lidí. Já tomu nerozumím. Co to znamená? Co to kurva je? Že dej 10... 10 pro... Taky dementní. Tak, tohle je Wolfenstein 3D, to je úplně jasný to je za první hra, na kterou jsem koukal, protože si mě vždycky se brala ze školky a si seděl na klíně a ona to hrála ve svém obchodu s CDčkama. Tohle je jasný uh, opičí ostrov. Kurva. Jo, počkej, Českou rutajnství ostrova. ostrova. Jste na obrázku níže pravděpodobně poznali, vzpomněte si, ale jak se jmenoval hlavní hrdina. To byl Oslý ostrov, já si myslím, že o Monkey Island. Vlastně nějaká, asi nějaká ta česká obdoba. Do prdele, tak teď nevím. Tajemství Oslího ostrova. Já jsem Adventury hrál tady tyhle klasiky, ale... Ale tohle už si nepamatuju. Tak asi kapitán... Kurva. Guybrush Tripwood, no tak to bych nečekal. O, o brutální bojovku Mortal Kombat z roku 1992 určitě také znáte, tudíž také víte, jak se jmenuje vítězný bojovník na obrázku níže, sub -Zero. Ze které adventury, která vyšla v roce 1993, pochází obrázek knížek Simon the Sorcerer. Fantastickou strategii UFO Enemy Unknown z roku 1993 určitě také znáte. Zkuste zapátrat v paměti a vzpomenout si, jak se jmenoval základní šedivý mimozemšťan. Muton Sectoid Snakeman Ethereal. Uh, tady tyhle tři jsou z exkomu, to poznám, takže mu to Kurva, tak to se jmenuje úplně stejně jak v exkomu! Do píči. máte si, jak se jmenovala strategie od Bullfrog z roku 2004, když jsme budovali vlastní zábavní spark, jasně. Team Park, ne, Team Park World. A končím. Končím, seru na to. Jo, tohle si pamatuju, to jsme hráli s kámušem strašně, to je... Aha, jo, ve... vždycky když vím, tak, tak to popíšou. Na serverový hit Veky Wheels si zcela jistě také vzpomínáte, víte ušem kterou hru se tvůrci inspirovali. Tak Super Mario Kart, ne? Ale to teda... To je teda divný, že... Že už v té době to bylo. Aha, ty vole. Takže Veky Wheels prostě byli... jenom zprostě okopírovaný Mario Kart. Ježek Sonic je dnes již dobře známý maskot společnosti Sega, víte už kterém roce vyšla jeho první hra Sonic the Hedgehog. Oh, 93? Běž do prýči, běž, běž, do prdele. Začátkem 90. let nás okouzila krásně klesná adventura Goblins od Cocktail Visions, si, kolik jsme v první dě ovládali. Tři, tři byli. Jo jo, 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 jo. to bylo hustý no. To jsem hrál u bratrance. Jo, no. Se střednice, která měla uh, už syna a dceru, kteří oba jsou starší, jak já. Stříčku z Doom z roku 1993 třeba představovat. Přestavovat? Víte, ovšem, jak bývá označovaný hlavní hrdina Doom Guy. Horror Alone in the Dark z roku 1992 může hrát za muže nebo ženu. I to jak se jmenoval mužský protagonista, soukromý detektiv, který svůj život zase tě zkoumají a přirozených jevů. Mm. Gabriel Knight? Polipme. Hej, tohle taky znám. To Jerry Yankee Doodles Cat Strophy byla malá, přesto celkem zábavná hra, která se odehrávala v jedné místnosti a za myší dírou. Jsem byl dělat si různé naschvály, jako v kreslém seriálu, která si se to aktivité hře nebyla. Šermování, bombardování, rána rozhavenou pánvičkou hází bombardování. Běž do pi... FAK polipte mi prdel, ty vole! Já ani, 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 nemůžu být pořádný boomer. Mortal Kombat a Street Fighter zná skoro každý. To si už, jak jsme nevynikající bojovka z 1994 na obrázku níže. To bylo to s má robota, že má, že jo. A... Uh... Vůbec nevím. 2097, protože tam jsou roboti. Yes! Opět mě zachránil můj přirozený intelekt. Na obrázku níže je zábavná pomůcka pro vystavení postavy ve hře. Protipirátská ochrana z dob minulých. Bonusový merch v krabici se hrou. Prv pivní tácek. Já bych řekl, že zábavná pomůcka pro vytvoření postavy ve hře. Lucasfilm Games. Pirátská ochrana. Je, hele, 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 první časák. Herní českej. 90. kam neodmyslitelně patří zrod herních časopisů. Víte, jak se jmenoval vydatel, již dávno zanikl časopisu Excalibre To byl... O to mi aj říkal někdo, to byl... Kurva, nevím. Jdeme dál. Možná si teď chcete spravit chuť něčím lehčím. Jo, prosím, prosím. Jak se jmenuje hra na obrázku níže? To jsou Warcrafty první. Jasně. Víte, jak se jmenuje první česká. Je tam furtýrka, ty vlastně si teďka vzpomněl, že to je na Idnesu zase. Zase Babiš?! <laughs> On oh, není Babiš, to je bonus, Pírko. Oh, oh, si děkuji za, za subíka, Mioxku. Miox S. Dostal Subíka od Denise, děkuji moc. Tak se jmenuje první česká oficiálně distribuovaná hra, napomíš, že ji vydala firma Vochoska Trading. Uuuu. Uh, Time Street, 7 dní a 7 nocí. Světák Bob, no tak to netuším ty vole. Adventura Legends of Kerandia byla v Česku velmi populární díky dostupné češtině, jsme to si na jméno hlavního padoucha a nápověda byl to Šašek. Malcolm třeba. Aha, to je takový typický jméno pro padoucha, no. Poznáte hru na obrázku níže? Tak to nevím, kurva. Vypadá to jak princ Perzie, ale... Není to princ Perzie. Tak už si dějí nějaký paprsky, jsou boho... No tak nic. Poslední otázka. Smojete si, který z těchto časopisů začal vycházet jako první určité správné pořadí. OK, tak nejdřív byl Excalibur, pak byl level a pak byl score. Myslím. na score bylo dřív. Takže já jsem, já jsem prostě normík, jo. Já mám, no, já mám normanský znalosti starých her. Odpověď jste stejně jako 10% a lépe než 45,36% ostatních čtenářů. Že mám jenom 55 percentil. Něco víte, nebo vám vyšlo typování, ale znát si rozhodně nejste z kufru si odnášíte 200 korun. No to mám za to, že ...podporuju babiše, no, I guess. Okay. Uh -huh. A ještě navíc u babiše. Jako. <laughs> cool. mhm ale Babiš to dal do svých svěřeneckých fondů, on už na to nemá vůbec žádnou návaznost, Vírko. Babiš je nevinný. Počkej. Jo, dobrý. Myslím si, že mě to vyhodilo z Lost Arku. Um, a tak ještě bych Stram se... Všechny, ještě bych se kouknul u toho IceMana na recenzi znova. Hobo Tough Life. má recenzi na Fallout 3, na Valheim, jo ten Valheim jsem viděl přece. Ježíš Maria. Ten Valheim jsem přece viděl. Arx Fatalis. Oblivion. Tak proč mám pocit, že jsem... Ha. Huh. Proč nevydělal recenzi na Gothic 2? Gothic 1 recenze, Gothic tři recenze, ty tak Gothic 2 asi smazali. Kdy bude další volešou s náhradníkem? Hele, Giuseppe chce dělat takový podcasty. Takže asi budou nějaký podcasty, ale jenom takový malička, takový prostě lídl. Jo, ale, ale budu se snažit si tam někoho pozvat, aby si vždycky pokecal s náma trochu. Uh, takže tak. Počkej, kdo tam dostal permaban? A bude spamovat video, jak byl bej. Ježíš, má ještě na. Na, na Dukloku stream pěkně. Jo, počkám, on spamoval jeho hashtag me. Proč by někdo postoval sem kachno zámek? Protože Duklok je tak strašně skvělý tvůrce a já ho musím podpořit. Uh... Ehm... ty Jdem asi prostě chillovat. Jdem asi prostě, nebo víte co? Víte co? Já, možná si uděláme první dojmy. Možná si uděláme první dojmy, buď minimálně hodinku, nějaké konci streamu, jestli se něco neobjeví, já teďka kudnu ještě do Discordu. koukám, uh, že tady komunikace. Potřeboval bych dva lidi dnes do Fight Club, jako security, mohl by někdo. Schání se po vás ten hlavní policaj, nevím kdo to je, přesně myslím, že měl tu soukromou, že tu měl tu soukromou akci. Ježíš Maria. No dobrý no. Počkej, co jsem vám chtěl ukázat. Jo, not for broadcast. Tohle bych chtěl vyzkoušet. Not for Broadcast. Uh, to je vlastně hra, kde, která simuluje to, že jste vlastně režisér live přenosu. A musíte se starat o to, aby tam nešly věci, které by neměly být ve vysílání. Je to doporučil Franta. Tak se na to můžeme kouknout. Jenom to musím stáhnout, ale to asi nebude zase velký for beta testing. Jebe! Jebe? Ne, to by jebe. Ne, to by je, to, <laughs> to jebe. No tak asi jo, tak jako si tam spoustu footage, no. Ale já mám dobrý internet, já mám dobrý internet. Dost možná, dost možná jsem schopný to stáhnout včas. Teoreticky jak dlouho by to trvalo. Zdradil, že mám furt 100 gigavolného místa. 40 giga stáhnutej. Bylo by to za. Bylo by to za hodinu a půl. No to je tak akorát, no. To je tak akorát. Akorát mi bude lag lagovat GTAčka, já jenom jdu vyřídit to z Tigura, hned jsem zpátky lidi. Vrátí spadne Lost Ark kvůli tomu. Ty vole, je sám o sobě zalagovaný, mu bude rád, že nebudu takto. Ty si konečně uděláš místo na tom SSD, já mám 100 giga, ty vole. Hej, víte, na čem jsem přemýšlel, že bych ještě nakoukl na ten Horizon Zero Dawn, ale zrovna jsem si říkal, že nemám místo na disku že to stahovat nebudu a teď zjistím, že tam mám 100 volných giga. A to je ta hra o tobě a myslím, že to jde o fan-made hru. Jo, počkej. Já mám ještě jednu věc, na kterou jsem chtěl kouknout. No to, Zastýbej jsem zapomněl. Vysoký XD. Ne, za 30 korun ty vole se ani nepoškrábu na prdeli. Nebo jako možná jo, možná se poškrábu, ale ne kvůli tomu, že si dal 30 korun. Velice příjemné. Uh, jo, tady, Dudlix, ne, to je můj pes uh, Adam Dux, Jo, uh, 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 Mikkeš Reloaded, tohle jsem dneska sliboval v názvu, to má jen 73 MB, to si dáme. On už bych ohledně toho psal po třetí, já prostě musím do toho nahlédnout, je to Borec, co udělal vyloženě zase hru o mě, tak musím to podstoupit, bohužel. Tady tohle dáme jindy, jindy to stáhnu, OK? Jak jsme se to učili o volném místě na SSD pá, jo? Čím víc místa, tím líp místa. Něco takového. Vyšel cinematic trailer k Old Republic. Já vím, když jmené, ale... Já jsem tu hru hrál akorát v betě. A pak mě to, to... Jo, počkej, ještě jsem tam nepouštěl, že jsem tam neukazoval v ten názor na Lost Ark. Jsi Shroud? Nechce hrát Lost Ark, protože v betě ho to nudilo, že Leveling Experience je nuda. Říká člověk, který ze všech streamerů hrál New World nejdíl. Tak tomu fakt nerozumím.